seznámíme se s traktorem TNPD. V zásadě tohleto video je o tom, jak udržovat správně traktor, jak ho vlastně pokud spustit a taková nějaká teorie, co se týče údržby toho traktoru. Takže, teď jsme si tady vzali traktor MTD, což je německá výroba celkem slušných traktorů za velmi příznivý ceny. Dělají to všechno v Sassbrückenu v Německu. Co je na traktoru nejdůležitější? Samozřejmě začneme u motoru. Motor, tenhle ten typ, většinou používají prosím vás Brixen Stratton nebo Kawasaki, takže tady je Brixen Stratton motor, je to jednoválec, klasický jednoválec s duchem chlazený, to znamená olej zvlášť, benzín zvlášť. Benzín používáme Natural 95, olej doporučený je Castrol Garden 4T, což má viskozitu SAE 30. U toho traktoru, tady máme vzduchový filtr, který je papírový a je potřeba občas, když na jaře, hlavně když je hodně pilu, občas vzít nejlépe buď to vysavačem, ale ještě lepší je to ofouknout klasickým kompresorem. Pak nám vydrží filtr, on je velmi dobře tam uchycený, takže pak nám vydrží třeba 3-4 roky naprosto bez výměny, bez ničeho. Takže já ho tam zase takhle vložím, je to všechno, dneska už je to velmi jednoduché u těch traktorů, je to pouze zacvaknu a zavřu. Tak, no vidíte to, teď se mi to zrovna otevřelo. Tak. Olej, většinou je litr a půl v traktorech, tohodle rozměru. Máme tady měrku. Ta měrka, je potřeba ten olej držet v té horní hranici, ale nikdy ne přes, protože jakmile dáte více oleje, tak samozřejmě ten olej se dostane do výfuku, pak jsou tam ty problémy, že traktor kouří, nechce startovat špatně do otáček. Doporučuji opravdu kontrolovat olej po každém sekání. Když máme nový traktor, tak ten olej je nutný vyměnit po prvních zhruba pěti hodinách. Po pěti hodinách vyměnit. Olej se mění. Buď je tady výpustní šroub, což je klasická 13 klíč. Povolit, nejlépe uříznout nějakou petlahev a přímo zasunout pod to víčko a nechat volně vytéct do nějaký nádoby, pak samozřejmě ekologicky nějak zničit. Buď to tímto způsobem, anebo další možnost dneska hodně se používá takzvaná servisní sada, my máme, doporučujeme Hecht 5, což znamená, že vlastně traktor si nastartu, nechám chvilku běžet, olej se zahře a potom ho vytáhnu vlastně přes víčko vákuovou pumpou ven. Což je samozřejmě příjemnější, nemůže se mi stát, že mi bude olej kapat někam na klínový řemen a ten mi bude po nějaký čase odcházet nebo prokluzovat. Takže to je, co se týče motoru. Ta údržba stačí jednou po sezóně, po 50 hodinách vyměnit olej a nenechávat hlavně, prosím vás, pokud nepoužíváte traktor přes zimu, v zimních měsících, nenechávat benzín v nádrži vodnatí a pak jsou s tím problémy, co se týče startování. Takže radši úplně vyběhat, ať tam ten benzín není. Tak.